Tak, dávám testovací obchod, ale blbě jsem nastavil tady entry, nedal jsem jeden tick před F5, takže mi asi utekli. Uvidíme, jestli se ještě vrátí, jinak bych šel až tady je stopka 704,50, to je fakt jako malé stopky, takže proto je tam i poměrně dost kontraktů, tak uvidíme, jak se to bude chovat. No, no, takže to funguje, to je dobré. Mrkneme jenom na pětku, jak to tam vypadá na tom masu. Tak, tady máme 7005, to je v pohodě, to nám funguje taky. Mrkneme na tu strukturu, jak to tady je to jebnuté až dolů, takže spíš fungujeme tady v této oblasti. Takže se musíme fakt spolehnout na tu minutovku, prostě poslední dny a týdny, prostě ta 5 minuta nedává vůbec relevantní. Budeme možná zkusit, ještě bych možná zkusil 2 minutu nebo něco takového, aby ta struktura se trošku zahustila, protože přece jenom na té minutě je prostě to přesnější a je vidět, že prostě ty mašiny, ty automaty prostě jedou na tvrdo, jo, že fakt to je prostě šílené, no, takže ten test nevyšel, takže za mě, podle mě, jestli půjdou, tak si půjdou možná ještě tady pro tu otestujeme ještě tu spodní linii, tak a vyzkoušíme to. No, přesně tam byly, takže měl jsem to takže u té minuty fakt jako ta struktura je potřeba prostě brát jako tu externí strukturu, jo, no, teď mě naberou, teď, měl jsem blbě, no, prostě bohužel, no, už jsou pryč, jo, jsem to špatně promyslel, tady kdybych to měl, tak by mě nabrali, jo, takže tenhle ten swing byl úplně OK, na tom spodku, jo, tady ta nedokončená aukce, jo, nevím, jestli se ještě vrátí 9:56, 10 hodin, ale prostě tyhle ty pohyby na tom nemůžeme brát, musíme brát tyhle prostě ty externí, jo, jakože fakt ta minuta není, možná zkusím ještě potom, jo, jako tady samozřejmě by to bylo fajn, aby odsučili sem nahoru, dali by si tohle, tady je Asie, jo, High Asie tu vybrali, že, to vybrali tady tímhletím, no a Low Asie vlastně taky vybrali, že, takže Asie je vybraná, jako teoreticky, když se na to dívám, jako nemůžu říct, že by jako vyloženě šli short, ale spíš se budou držet nějaké range, takže přijít k nějakému obchodu, to je spíš otázka, no. Jo, tady je vidět prostě, tady mi ujeli, tady je to, tady už bych byl, jo, teď když se podívám jo, takže funguje to, jo, když se podívám na risk reward, jo, tady už bych byl 1:1, jo, a 7006 je take profit, a tak to je spíš jako chyba na časování, jo, já jsem teďka to beru jenom jako simulaci, ještě neobchodu na ostro, takže jo, ale ta minuta prostě, to je zabijácka. Zkusím ještě tu zpátky, tu 3 minuty, já jsem si to tady vypnul, mám tady jenom minutu a 5 minutu, ale to jako na té 5 minutě fakt jde vidět velké kulové, jo, to je, jo, ještě jsem se chtěl podívat tady, 7006, no, a tady kdybych měl nastavený fakt jeden tick pod tím 1:2, tak by to tam jako uzavřeli, no, i když těžko říct, jestli to jenom dotek, a hned byl obrat, tak by mě možná ani nenaplnili. Jo. To a navíc tohle je ES, takže MES může mít ten high třeba o jeden tick níže, jo. Takže to těžko. No a teoreticky samozřejmě můžeme mířit sem, když se nad tím zauvažuji, tak ten profit by mohl být někde 7725, jo, na to dojetí toho VPOC. Jo, tady vlastně jsme pořád v tomhletom swingu směrem dolů. Pokud by se posunuli, tak bychom potom zase měřili ten swing. Jo. Takže takhle jsem si to nějak teda vymyslel já, jo, že vlastně je to vždycky sem po ten swing a ve chvíli, kdy přijde změna, tak vlastně si natahuju celý ten swing i zpětně, abych věděl, jako, co se tam dělo a následně jako, jaká je reakce toho návratu, protože my hrajeme v rámci toho FIBA na ten návrat, kde jdeme prostě reverzálem, že tady jsme taky šli dolů a hráli jsme
na to, že se vrátí, naberou nás a půjdeme výš. Jo. Takže 7725, no to je tady, to je vlastně ten high. No, to je vlastně tady to high. No. Tady ten příkaz už teda můžeme zrušit ve chvíli, kdy dojedou tu 7006. Jako vracet se zpátky do stejné situace je úplně nesmysl, spíš potom čekat na ten návrat tady na tenhle ten swing. To je za mě asi všecko. Takže to ruším a to je asi za mě komentář.